Dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci k Evropskému testovacímu týdnu HIV, který začíná zítra, tedy 20. listopadu. O významu této celoevropské kampaně a konkrétních aktivitách i dalších souvisejících věcech s problematikou HIV/AIDS vás dnes budou informovat ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček. Dobrý den. Dobrý den. Hlavní hygienik České republiky Vladimír Valenta. Dobrý den. Dobrý den. A vedoucí Národní referenční laboratoře pro HIV/AIDS Vratislav Němeček. Dobrý den. Jsou tady s námi přítomní také odborníci na jednotlivé konkrétní oblasti prevence, sedí zde po pravé straně. O nich bude hlavní hygienik hovořit v průběhu své prezentace, takže budete vědět, komu potom klást konkrétní dotazy v případě podrobnějšího zájmu. A nyní prosím pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové, už tady zaznělo, tato tisková konference se koná u příležitosti Evropského testovacího týdne HIV. Tato akce se koná už po třetí, je do ní zapojeno celkem 56 zemí a pro Českou republiku to znamená, že během tohoto týdne budou zdarma na rozšířeném počtu míst bezplatné testy na HIV a tato místa budou zároveň plnit jakousi informační a osvětovou funkci. V České republice půjde celkem o 61 míst, s tím, že pokud chcete ten konkrétní seznam, tak ho naleznete na webových stránkách www.prevencehiv.cz. Problematika HIV, respektive onemocnění AIDS, je závažným celosvětovým problémem. Ve světě je celkem 37 milionů lidí HIV pozitivních. Všeobecně se ví, že velmi důležitá je prevence, a to jak ta primární, tak potom prevence, která má zamezit dalšímu šíření tohoto onemocnění, respektive rychlému léčení lidí, kteří jsou HIV infikováni. Podle oficiálních údajů, teď si vás dovolím seznámit z několika čísly, v České republice je celkem 2567 HIV pozitivních osob, z toho 450 lidí už onemocněli onemocněním AIDS, s tím, že v posledních letech poměrně výrazně stoupl počet nových případů HIV infekce. V roce 2013 to bylo 235 případů, v roce 2014 232 případů, v letošním roce do konce měsíce října to bylo 213 případů. Jde o poměrně výrazný nárůst, před 6 lety bylo v České republice o 1000 HIV pozitivních osob méně. Já musím říct, že v okamžiku našeho nástupu tady na ministerstvu jsem zjistil, že problematika prevence HIV je velmi podceňována, že byly velmi osekány veškeré výdaje ministerstva na tento program. Celkem se vynakládalo předtím vlastně 3 miliony korun ročně. Snažíme se postupně tuto částku navyšovat, a to jak dotacemi pro naše přímo řízené organizace, tak tedy dotačními programy obecně pro organizace, které se prevencí a léčbou HIV zabývají. V letošním roce to bude celkem 11 milionů korun, pro příští rok je vyčleněno již 19 milionů korun a já si myslím, že to není konečné navýšení. Díky těmto zvýšeným dotacím se jenom za poslední rok podařilo zřídit 6 nových poraden AIDS, ten počet vzrostl z 23 na 29, konkrétně jde o Brno, Ostravu, Olomouc, Pardubice, Klatovy a Tábor a budeme v tom pokračovat i pro příští rok. I pro příští rok je naším cílem, aby vznikla minimálně 6 dalších poraden a dostupnost toho testování se zvýšila. V souvislosti s uprchlickou krizí se také hovoří o tom, že mezi těmi běženci tedy jsou lidé, kteří mají HIV infekci, nicméně zatím ta čísla jsou celkem zanedbatelná z hlediska dopadu na celkovou populaci. V letošním roce bylo zaregistrováno 5 nových HIV pozitivních osob v rámci screeningu v azylových zařízeních, nicméně předpokládáme, že určitě i v dalších letech tím testováním budeme pokračovat. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane ministře, a podrobnosti teď poprosím hlavního hygienika Vladimíra Valentu. Vážené dámy a pánové, dobrý den. Dovolte mi, abych tedy navázal na slova pana ministra a rozvedl některé informace. Já bych v prvé řadě, prosím tedy,
hlasovat velmi rušně, protože když se něco pokazí, tak úplně. Dobře, přejdeme na papírovou verzi, už jsem i tuhle variantu měla v ruce. Takže už to máme. Děkuju. Já bych v prvé řadě chtěl říct, že samozřejmě k intenzivnění naší práce v oblasti prevence HIV infekce je vlastně reakcí na negativní vývoj, se kterým se v posledních letech setkáváme. Pan ministr už hovořil o tom, že zhruba před 10 lety byl ten výskyt nových případů poloviční oproti těm posledním třem letům. Když se podíváte na vývoj v delší časové řadě, vidíte to strmý vzestup incidence tohoto onemocnění. To je samozřejmě vývoj, na který musíme reagovat. Ten vývoj je daný jednak onemocněním jako takovým, jeho vlastnostmi, ale na druhou stranu, a to musím říct bohužel, je to dané i řekněme přístupem k prevenci právě v minulých obdobích. Prosím, další graf. A já bych to dokumentoval třeba na vývoji prostředků, které šly do národního programu řešení problematiky HIV a AIDS, takto dotačního programu, kdy ještě v letech 2005-2006 byl objem prostředků, který šel na dotační program, téměř 30 milionů. A pak v období let 2006 až 2012-2013 došlo ke strmému snížení těchto prostředků a to zanedbávání prevence prostě mělo své dopady. Neříkám, že to je jediný důvod, ale přispělo to k tomu negativnímu vývoji, na který nyní musíme reagovat. Proto jsem velmi rád, že v současné době můžeme prezentovat to, že se ta prevence opět tedy odráží od toho pomyslného na, a to nejenom v oblasti tedy prevence HIV, AIDS, ale teď to dokumentuju právě na této oblasti. Pan ministr už tady říkal prostředky, které budou v příštích letech, v letošním roce a v příštím roce věnovány mimo jiné právě na dotační program. Ten dotační program je jeden z hlavních nástrojů vlastně realizace primární prevence, a nejenom primární prevence, ale prevence jako takové v oblasti HIV, AIDS. Prostředky jsou využívány jednak na samotné preventivní aktivity, zdravotně osvětové aktivity, informační kampaně, ale také na anonymní a bezplatné testování. Zase uvidíte na některém příštím grafu, které tady bude zveřejňovat pan doktor Bratislav Němeček, jak se prostředky nebo respektive množství testování vyvíjelo. Takže to je třeba příklad intenzivní tohoto národního programu problematiky HIV a i prostřednictvím dotačního programu přímých dotací ministerstva zdravotnictví. Další prostředky, prosím dál, které věnujeme do této oblasti, se týkají posílení činnosti Národní referenční laboratoře HIV a AIDS. Ono to je ta organizace, která vlastně provádí konfirmaci výsledků, provádí mezinárodní hlášení a sleduje tedy výskyt tohoto onemocnění. Další prostředky věnujeme samozřejmě na zdravotně osvětové kampaně, na vydávání zdravotně výchovných materiálů, letáků a tak dále. A mimo jiné také na samotný testovací týden i testování v průběhu celého roku. Pan minister už tady říkal, že i pro ten další rok plánujeme i tuto částku zvýšit 6 na 8 milionů a bude to pro nás, řekněme, významný prostředek pro to, abychom obnovili mimo jiné i dál, prosím další slide, dál síť těch poraden AIDS, které v současné době existují. A znovu bych upozornil na to, že zhruba ještě před 10 lety, před tím obdobím té krize, ke které docházelo v tom roce 2012, bylo v České republice zhruba 80 poraden, které existovaly v každém kraji, byly navázány v každém okrese, byly navázány tenkrát na ještě okresní hygienické stanice, ale tato síť se rozpadla a bylo to 23 vlastně
poraden HIV, AIDS a tuto síce teď tedy opět budeme snažit obnovit. Už ne tedy v návaznosti jenom na to regionální uspořádání, ale zejména v návaznosti na to, jak kde v kterých krajích je výskyt tohoto problému. Samozřejmě, kde je vyšší výskyt, pokládáme, že bude těch poraden AIDS více. Rád bych upozornil na to, že ty poradny AIDS nejsou jenom místem, kde se udílí poradenství, ale je to místo, kde se provádí testování, je to místo, které se podílí na všech preventivních programech, tedy to využití toho systému těch poraden jako těch, řekněme, základních institucí, které se podílejí na zejména primární prevenci, je prostě zásadní. Kromě uvedených míst, které jsou zde pojmenovány, těch šest, které vzniklo v letošním roce jako nové, tak ještě do konce roku předpokládám, že vznikne jedno poradenské místo v Karviné. Takže to jsou tyto poradny, pak to je prosím další slide, pak další aktivity se samozřejmě týkají zdravotního světové činnosti, zvyšování zdravotní gramotnosti. Už jsme na některé z minulých konferencí tiskových, které hovoří o tom, jak je celková zdravotní gramotnost v České republice nízká. Pochopitelně se to týká i této oblasti HIV, AIDS, takže připravujeme a vydáváme a vydávali jsme řadu nových informačních materiálů. Provádíme prostřednictvím orgánů ochrany veřejného zdraví, státního zdravotního ústavu, zdravotních ústavů, řadu besed a interaktivních programů ve školách, které jsou účastní tisíce dětí. Podrobněji by o těchto aktivitách pohovořili i hosté, pokud budou utázáni, a předpokládám tedy ano, zejména paní doktorka Nejedlá, vedoucí centra podpory zdraví státního zdravotního ústavu, určitě pan docent Machala z Bulovky a pan Sabo, zástupce ředitele Domu světla. Samozřejmě i tyto organizace, jakožto i další neziskový sektor, se podílí významným způsobem na prevenci HIV. Prosím další. To, že je potřeba tu zdravotní gramotnost zvyšovat, ukazuje i šetření, které jsme dělali v letošním roce prostřednictvím státního zdravotního ústavu mezi žáky 7. a 9. tříd a potom na středních školách, které ukázalo zásadní vlastně mezery ve znalostech, co se týká šíření a jeho prevence. Polovina žáků se domnívala, že se AIDS přenáší i společným užíváním třeba toalety, naopak třetina se domnívala, že hormonální antikoncepce ochrání před HIV a AIDS. A to jsou zásadní nedostatky, které by měly být napraveny v těch vědomostech. Včetně toho praktické znalosti, například kdy po rizikovém kontaktu by měli navštívit a nechat se navštívit třeba poradnu a nechat se vyšetřit. Takže rozšíření těchto základních informací je opravdu nutné. Prosím další. Jednou z oblastí nebo jednou z akcí, kterou provádíme a budeme nyní na to provádět už tady po třetí, je Evropský testovací týden. Ministr už tady popsal, jak vzniknul, že to je evropská záležitost, my se k němu tady pochopitelně připojujeme. Už v loňském roce se zúčastnilo kolem tisíce lidí a je to významná akce ne z hlediska testování a najití tedy těch osob, které jsou nemocné ještě ve stádiu, které umožní lepší a příznivější léčbu a prognózu, ale které také zabrání dalšímu šíření. Ale samozřejmě je to příležitost k tomu o problematice HIV a i hovořit na veřejnosti, upozornit na to, že ten problém tady samozřejmě dál bohužel je. Letos nově, a jsem tomu velmi rád, je součástí toho testovacího týdne i vyšetřování na žloutenku typu B a C, které jsou velmi často navázány na problematiku HIV a AIDS. Doufám, že to vyšetřování bude probíhat společně i nadále. Prosím další slide. Akce bude probíhat od 20. listopadu do 27. v návaznosti potom na 1. prosinec, je světový den
boje proti AIDS a je tedy poučena všem, kdo mají jakékoliv podezření nebo váhají, nebo jsou si nejistí, jestli neměli náhodou rizikový kontakt, aby došli na tato zařízení, kde bude probíhat tento testovací týden. Prosím další. Pan ministr už tady říkal, já tady ještě jednou opakuji, že to bude probíhat na 61 místech, které jsou zřízeny jak systému orgánů a institucí ochrany veřejného zdraví, tak ale i v řadě organizací neziskového sektoru. Významně se na tom podílí česká společnost AIDS Pomoc a další charity třeba, další organizace. Takže to bylo hlavním smyslem tedy toho mého sdělení. Ještě jednou potrhnout význam tohoto testovacího týdne a to, že bychom neměli zapomínat na tady tu problematiku a se vší vážností se jí věnovat. Děkuji za pozornost. Děkuji a prosím o slovo vedoucího Národní referenční laboratoře pro HIV a AIDS, pana Vratislava Hrečka. Děkuji. Já mám za úkol říct pár údajů o aktuální epidemiologické situaci a trendech vývoje HIV infekce v České republice. Začal bych relativně dobrou zprávou, že Česká republika stále ještě patří v evropském kontextu k zemím, kde je nízký výskyt HIV infekce. Do roku 2012 jsme patřili k té skupině s tím nejnižším výskytem. V roce 2012 jsme se přesunuli do té středoevropsky běžnější kategorie, která říká, že vlastně u nás je výskyt zhruba 2,2 případů na 100 000 obyvatel. Ten graf už jste viděli a týká se vývoje a to je, co je varující informace, že od roku 2002 dochází k soustavnému nárůstu výskytu HIV případů, nových případů HIV infekce. Bylo zmiňováno, že vlastně to už dosáhlo 232 případů v loňských dvou letech. Letošní údaj 213 představují číslo, které, když ho dopočítáme zhruba na chybějící dva měsíce, tak můžeme odhadnout, že tenhle ten trend vzestupný bude dále pokračovat, takže se dostaneme nad ty hodnoty, které byly v posledních dvou letech. Co je za tímto nárůstem? Další obrázek vám ukazuje, že vlastně ten nárůst je pouze u mužů, že u žen je vlastně setrvalý výskyt a celý ten obrovský nárůst, který pozorujeme, se týká mužů. Vidíte v těch percentuálních údajích, že už se ta hodnota v posledních letech dostala nad 90%, to znamená, že muži představují v svém podílu více než 90% HIV pozitivních případů ročně. Na dalším obrázku pak vidíte způsob přenosu. Ta levá část grafu představuje čísla za loňský rok, na pravé straně jsou teda čísla za rok 2015, za těch prvních 10 měsíců. Celkově HIV se přenáší převážně sexuálním způsobem přibližně v 95%. A na těchto grafech vidíte, že ten modrý segment je homosexuální, bisexuální přenos. To je něco, co v České republice dominuje. Vidíte, že v roce 2014 to bylo skoro 71%, zatímco v letošním roce se to posunulo na 76%. Mírně klesá heterosexuální způsob přenosu. Co je důležitá informace a velmi pozitivní je, že zatím v České republice nedochází k významnému šíření HIV infekce prostřední indiční narkomány nebo indiční používání aplikace drog. Ta čísla jsou setrvalé pod hodnotou 5%. Ten přenos homosexuálně, bisexuální je něco, co dělá velice, co dává České republice významné místo, protože setrvalé se v podílu tohoto přenosu se dostáváme na hodnoty, které jsou na prvním, druhém, třetím místě v Evropě. Tenhle ten další obrázek ukazuje, jaká je dynamika vývoje. Vidíte, že teda ten fialový graf ukazuje, že u infekčních uživatelů drog je situace stabilizovaná na velmi nízké úrovni. Ty žluté heterosexuální přenosem charakterizované body jsou setrvalé. Ten problém, kde je tady v tom homosexuálním, bisexuálním přenosu, kde vidíte ten dramatický nárůst. Když se podíváme na další obrázek, tak
to riziko toho sexuálního přenosu je vidět i v dalších pohlavně přenášených nemocích, jako je syfilis, vidíte ten dramatický nárůst u syfilis, u mužské populaci, kaplavky i u lymfogramu venereum. A případně k této problematice byste se mohli zeptat paní doktorky Zápolské, která je přítomná a je na to odborní. Další obrázek potom ukazuje, jaký je podíl cizinců. My rozlišujeme dva typy cizinců v České republice v těch hlášeních. Jednak jsou to rezidenti, kteří tady mají trvalý pobyt a ti jsou zahrnováni do těch statistik. Pak jsou cizinci, kteří jsou krátkodobí, kteří tady pouze krátkodobě procházejí a nemají trvalý pobyt. Na tomto obrázku vidíte, že v posledních několika letech je setrvalé podíl těch rezidentů kolem 25 až 30%. Na dalším obrázku potom vidíme něco, co nám říká, ty grafy, ty čáry představují počty vyšetření, zatímco ty sloupce jsou počty zachycených případů. Vidíte, že ta modrá čára, která představuje tedy ten počet vyšetření na vlastní žádost, to je relativně malý počet ročně, je to kolem 15 000, tak má největší záchytnost. Zhruba polovina všech případů se získá tímto způsobem vyšetření. Ty fialové segmenty představují vyšetření asi kolem 100 000, to jsou vyšetření, která jsou indikovaná lékaři, kliniky, a kteří mají nějaké podezření, že by se o HIV infekci mohlo jednat. A vidíte, že ta záchytnost je tam opět velmi vysoká. Ta zelená čára představuje asi 80 000 vyšetření ročně, a ty jsou zejména vyšetření směsně preventivního typu, kde se ani nedá očekávat nějak příliš veliký záchyt. Tenhle ten graf neukazuje screeningová vyšetření. Screening se dělá v České republice u dárců krve, u těhotných, a představuje asi milion vyšetření ročně, a z toho milionu ročně se získává maximálně záchyt asi kolem 15 případů v těchto dvou screenovaných skupinách. Další obrázek říká, jaká je situace v AIDSu. Vidíte, že ten kontinuální nárůst, který jsme pozorovali u HIV infekce, u toho AIDSu není. Asi 8 let se drží s mírným kolísáním, ta hodnota někdy kolem 25 případů. Co je ovšem zajímavé, když se podíváte na ty červené segmenty, vidíte, to jsou AIDSoví pacienti, kteří jsou ve stádiu AIDS v té době záchytu. To znamená, ty jsou zachyceni pozdě, ty už prostě v té populaci chodí 8-10 let a případně i tu infekci šíří. Ty žluté segmenty toho grafu představují pacienti, kteří se věděli, jsou HIV pozitivní a kteří se postupně dopracovali do stádia AIDS. Na dalším obrázku potom je závěrečná tabulka, která shrnuje údaje za celou tu dobu od roku 1985. To už tady byla, ta čísla byla zmiňována, že celkově bylo zachyceno 2567 případů, vidíte tam podíly mužů a žen. Z toho do stádia AIDS se dostalo 450, zhruba polovina, 233 osob zemřela ve stádiu AIDS a 98 osob zemřelo z jiné příčiny. Když se podíváte nahoře na ten interval 1985, tak potřebuji asi zmínit tady to, že vlastně v letošním roce je 30. výročí od záchytu prvního HIV pozitivního pacienta v České republice a 5. prosince bude i datum, kdy byla založena referenční laboratoř pro AIDS, nyní HIV AIDS. A já bych na posledním snímku rád poděkoval jednak všem bývalým i současným pracovníkům NRL, Národní referenční laboratoře pro HIV AIDS. Pak bych rád poděkoval pracovníkům AIDS Center, kteří velice nás zásobují příslušnými daty. A samozřejmě děkuji za spolupráci všem terénním pracovníkům z terénních laboratoří, kteří nám poskytují data pro epidemiologickou analýzu výskytu HIV infekce. A vám všem děkuji za pozornost. Děkuji vám za prezentaci a je prostor pro vaše dotazy. Prosím. Dotazy nejsem nechávat, to na individuální část. Klubová zdravotnický deník, bych se chtěla zeptat, jestli mám nějaké odhady, kolik těch případů, kolik nakažených je v Česku, kteří o té nemoci neví. Jestli můžu teda odpovědět, existuje celá řada modelů, které se snaží monitorovat tu situaci. Poslední z takových modelů, který už zase bývá zavrhován, je to model Spektrum, říká, že je jich asi dvojnásobek.
ale poslední data, protože tento vývoj těchto modelů je vlastně potlačen, podporován, naopak podporován jednak Evropským centrem pro infekční nemoci a i Světovou zdravotnickou organizací, tak ty modernější systémy říkají, že tak někde kolem 1,3-1,4 ten násobek těch nepoznaných případů. Ono je to velmi důležité, tohleto zjistit, že v současnosti jsou takové projekty, kterým se říká 90-90-90 nebo další, které se snaží nějakým způsobem monitorovat, jak ta situace vyvíjí, kolik pacientů léčených, kolik je úspěšně léčených a tak dále. A k tomu je potřeba znát ten základní údaj, kolik těch skutečně pacientů v nějaké komunitě nebo v tom státě je. A to se asi podaří mnohem lépe teď charakterizovat. Určitě to nejsou taková čísla, které jsme hovořili, jako cirkolo pětinásobek, desetinásobek, určitě to někde v tom rozmezí 1,3. Děkuji. Pokud jsou další dotazy, tak prosím, naši hosté jsou vám individuální k dispozici. Děkujeme vám za účast. Děkujeme. HIV pozitivní, z toho 450 propukla infekce AIDS. S tím, že ročně zhruba přibývá teď v posledních dvou, třech letech asi 230 nových případů za rok. V letošním roce to je za první 10 měsíců asi 213 lidí. Pro nás jako ministerstvo zdravotnictví je podstatné to, že se domníváme, že stát by měl mnohem více podporovat preventivní programy. Já musím říct, že mě velmi zamrzelo, když jsem přišel na ministerstvo, zjistil jsem, že na tyto akce bylo v těch minulých letech vynakládány 3 miliony ročně, to považuji za absolutní ocenění důležitosti tohoto tématu. Nám se podařilo v letošním roce už vyčlenit 11 milionů korun, pro příští rok počítáme s 19 miliony korun. Podporujeme vlastně jak přímo řízené organizace, tak organizace, které se zabývají prevencí a pomocí lidem s HIV. A podařilo se vlastně v letošním roce otevřít 6 nových poraden, kde se lidé mohou testovat, kde jim je řečeno, co a jak v případě, že se zjistí ta HIV pozitivní. A ještě k tomu dnešku tedy. Pojďme si říct něco k tomu světovému týdnu nebo evropskému týdnu tedy testování. O co bude, v rámci čeho se vlastně bude konat? Je to projekt, který má upozornit na to, že onemocnění HIV, respektive AIDS, je pořád velkou hrozbou. Koná se již po třetí, zapojilo se do ní 61 zemí, v České republice bude probíhat na 61 místech, kde se lidé mohou nechat bezplatně otestovat, kde, řekněme, proběhne i nějaká osvěta. My jsme se dnes zmiňovali o tom, že je smutné, že v posledních letech přibývá nových případů HIV, je to zhruba 230 za rok. A myslím si, že co se týče prevence, tak Česká republika má co dohánět. Já musím říct, že mě velmi zarmoutilo, když jsem přišel do funkce ministra, že ministerstvo dávalo na prevenci HIV ročně jenom 3 miliony. My jsme se to snažili napravit v letošním roce, už je to 11 milionů, pro příští rok skoro 20 milionů a určitě v těchto akcích chceme pokračovat.